Zdar lidi, vítám vás tu produkce z mého dalšího dílu a je to spíš takový vlog. Sice mě nevidíte, protože nechci, abyste mě viděli. Nikdy v životě. A chci vám říct jenom, že bude možná nový kanál. Teď to nevím jistě, ale myslím si, že ne. A jinak vám chci říct, že budu natáčet s kámošem. Bude opravdu, ale fakt opravdu hodně videí s kámošem. A jeho kanál dám do popisku videa. A chci vám ještě říct, že se omlouvám, že jako nenatáčím hodně videí. Už mě to nějak přestává bavit, nevím, proč jsem s tím začínal, ale budu pokračovat, jako. To si nemyslete. A pořád mi aspoň řekněte, jak se dá dát skin do Vares Minecraftu. Do verze 1.7.10 a i do multiplayeru, jo. A ještě jsem vám chtěl něco říct a teďko nevím, tak já to stopnu. Zatím čus. No, to je všechno, takže zatím čus.